nikdy s nikým nic neměla. Nikdy s nikým, nikdy. Říkám to pro veřejnost, pičo. Poreba, pičo. Ty máš tak chlupatý nohy, to je. Já nemám chlupatý nohy. Co kecáš? A kde, nevíš? Ty vole, prý chlupatý nohy, pičo. Ze mě děláš mamuta, vole. Hej, to musíte zdokumentovat. Šáni, jako. Má chlupatý nohy. Nemám. Nemám chlupatý nohy. Nebo to jsem já? Tak jako, vole, takovej mamut, že... Ranní radovánky v posteli. Jo! Nechci tomu věřit, že se tady válím s čarodějkou. A Já nejsem žádná čarodějka. Já jsem witch. a ta kočka je furt chybí. Já mám moje doma. Stačí, ne už, ale. Watcha de bois. Už stačí, ne? Už stačí lení? Stačí. Se otočím a to mě neuvidí.